Máte bolesti zad v oblasti bederní páteře? Jmenuji se Tereza Panochová a mám pro vás dobrou a špatnou zprávu. Špatná zpráva je, že budete muset začít cvičit pravidelně. Dobrá zpráva je, že pro vás máme Gyboard, se kterým vás cvičení bude bavit. Kromě cviků se naučíte ale i také cool triky a posílíte hluboký stabilizační systém. Tak pojďme na to. Prvním cvikem pro bederní páteř je letec. Pomalu se navalíme na slackline a slackline si dáme do úrovně pánve. Přesně tady je taká na ty kosti, co vyčuhují. Pokud vám to jde, odlepíte pomalinku nohy, snažíte se zvednout hlavu a pokud máte rovnováhu, můžete pomalinku odlepovat i ruce. A letíte. Druhým cvikem je loďka, kdy se posadíme na slackline. Řekli byste si, ale takhle posuju břišní svaly. No jo, jenže nejčastěji máme přetížené bedra právě proto, že máme ty břišní svaly oslabené. Lehčí varianta je, že si chytnete gyboard ze strany. Pokud ale se cítíte, můžete postupně pokračovat anebo úplně pustit ruce. Tady vidíte, už rozkročuje kolena. Nejlepší je, když udržíte nohy vedle sebe. Cvik je sice o něco těžší, ale právě pracujete svaly, které potřebujete. Posledním cvikem pro bedra je diagonála. Dáme jednu nohu a ruku opačné strany na slacklineu, odrapíme nohu a ruku. A snažíme se udržovat rovnováhu. Pro posílení šikmých svalů můžeme i se pokusit podsunout nohu na druhou stranu a jestli se jí můžete dotknout. A pak zase zpátky. Tento cvik je také super cvičit na slackraku, který se hodí do všech ordinací, fyzioterapie, ale i dalších tělocvičen. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na gyboardu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde gyboard pořídit.